Zapomněl si teda tričko se sponzory, ale na Photoshopu to dělají. Na druhém místě Jan Tihelka. Trošku kokrhající. A vyhrál Mário Vlček. A 600 senior. Tam musí být. To je úplně prdeli. Ty brejle, ty. Mário, nejrychlejší čas 2:24. R6. Gratuluji. Přejdeme k vyhlášení Master 600, kde se bojuje už o skútra. Tak nějak jdeme do finále. Máš cenu kde? 27. Jak mě bejt, polí mě Kde jsme na 10. místě umístěn Tom Dejnaka. Hoši, já už patřím asi do prdele, vole, ještě senior, vole, to je konec, vole, se mnou, vole. Ty na 50, vole? Ale nemám na 50. Ty na 40? Já příští rok mám 50. Ty na 4 ročník. Jsi dobrý, jak chci. Představa, že bys mi pojezdil, pičo. Takže by ti to nešlo. Jsi ty rukavice času dal, že tady jsou rukavicema. 9. dojel David to věděl? Kolakovský. Co, to jsem já. Já tež vidím, já jsem to šel v trenýrkách, mám to taková škoda. A to jsem si chtěl skočit do basku. A prima sponzorský tričko. 8. Michal Novotný.